tady nejsem pro srandu, králík. Cestou, necestou, polem, nepolem, jedu za tebou. Sám k tomu řekneš. Jsem unavená, spocená a tady ten inteligent, který to vymyslel, tak nevzal ani pití. Vážení diváci. Jaký máš pocity z jízdy? Teďka lepší, jsem se napila. Tam je taky dobrý. Vypohladě. Jo, jak víš? No jakože si tam něco řekli. No. A teďka ta holka potom úplně tak zakroutila hlavou, rozjela se strašně moc. A jelo, a ten kluk jenom tak poslušně za ní, jakože prostě... Asi jako my, asi že jo? Asi to posrál, že my nejsme dožádaní.